Takže čau ty lidi, tás u dalšího videa a tohle bude bohužel poslední video z Robloxu, ale to nevadí, protože na ukončení mé Robloxka jej, tady mám svůj meč, jo, a jdeme teda si zahrát kamikovou hru. Tak jo, nechá jsme se tady portli. Nějaké levo je na lava jump, okej. A okej, dostal jsem trošičku lag, jak mi to portovalo, okej. Toho zelený tady předtím nebylo, aspoň teda myslím. Takže chválím Kramiku, že si to updatenu. Mám docela lagy jako. Když jsem teď chcípo, tak jako mohl jsem to i tak přežít, nevadí. A tohle bylo předtím šedý, takže miniatura bude mít taky trávu na místo šedý podlahy, stejně by to bylo nudný. Tak jo, přeskáčeme level 1, vypadá to, že už ho udělal lehší. Tak jo, to je zemený level 1. Jinak hru budete mít dole v popisku, tak kdybyste se ji chtěli zahrát, budete ji mít dole v popisku. Jdeme na level 2, fun starting, okej. Jo, tenhle se nezmenil. Jo, na tenhle si pamatuju, že jsem trošku rageoval, trošku jsem vyletěl z mapy, jako. Tak, jdeme na to, hop. Ne. Jo, a dali jsme to. Já už jsem si myslel, že to nedáme. Ale okej, jdeme na to, na další level. Tak, a další level se jmenuje Getting Hard. Okej, to už by mělo být, o můj bože. Už jsou tady tyhle spínující se blbosti. Tak jdeme to proskákat. Njou, sakra, lidi, nedali jsme to. A mohli byste dát aspoň like a odběr, protože mě tím hodně podpoříte. A za 300 odběratelů udělám svůj vlastní Minecraft klient. To je jako slibuju, jo. Tak, přeskáču, sakra. O můj bože, já to skoro klačnu. Tak to GG. Tak, hop. Ah, jo. Teď si připadám jako ten týpek z toho mímu, co tam se do něj píchla ihla a pak úplně žvalčky byly dob. Ne. Ho. Kramiku, trošku ti to nefunguje, to by mělo zabít, ne, jako. Můj bože, a to fakt dal. No. A dneska lidi zkusím překonat až tamhle tady ty extreme levely. A jestli to nepůjde, tak jako vám dám link do popisku, i když to dám i tak. A můžete si to pak zahrát taky, takže jdeme na to, tady hop. A umřeli jsme. No jo, my jsme úžasní. Možná úplně. Tak jo, jdeme se tady. Tak, já jsem totálně blbej. A kde jde odběr aspoň Kramíkovi, ježišmarja. Tak, hop. A tak. Já jsem ale že úplně blbej. Já mám ochranu, to by mi mohlo pomoct. A nevím, jestli já o ně funguje, protože to jsou kill party, že jo? Jako kdyby láva. O Kramiku, jako je to docela dobrý nápad na hru, snad tady bude hrát více lidí. Tak proto tady z toho taky točím video. Tak jo. A teď jsme byli na Avoidance, jo. Tak jdeme na Hard. A ježišmarja. Kamo, tak teď doufám, že editovací já tam dal nějaký mým prostě, aby to bylo nějak funny aspoň. Protože tohle video podle mě bude mít docela málo views. A to si asi jenom myslím, nevím. To rozhodujete vy, jestli si to kouknete nebo ne. Já doufám teda, že ano. Že dáte like a odběr, aby se mělo těch 300 odběratelů do konce roku, jo.
Tak jo. Ale je to docela otevný, že furt se musím portovat do těch levů, ale teda, no. Lava mix, no jaj, to mě zajímá. Fungují ty spiny? Fungují. Kramíku, našel jsem bug ve hře. Jo, taky jsem právě chcípl, já jsem úžasný. Já jsem tak úžasný, kamo, já tak úžasný. Ach jo. Neviděli jste to, že ne? Neviděli jste to, že ne? Dělejte jako, že jste to nikdo neviděl, ok? No tak, no tak, no tak, no tak. Ach je. Jump, jump, sake. Já jsem si myslel, že to dokážu být speedrun. Nevadí. Možná to bude mít v budoucnu i speedrun mod, to já nevím. A zase se chcípu, já to tak miluju. Ach jo, tak já se ozvu za pár minut a pokud to do těch pár minut nedám, tak jako ukončuju video a ukončuju život. Ale ne, to bylo sena, to druhý bylo sena, jo. Samozřejmě tady budu vždycky pro vás točit Minecraft. Jak už jsem říkal, tohle je poslední a bylo klid, tak jdeme to ještě zkusit. 2000 years later. Tak jo lidi, já jsem se na to úplně vykašlal, já na to úplně kašlu, protože vypadá to, že mi to už přestává jít, jako tak. Tak vy se koukněte dole do popisku a tam budete mít tu hru, jo, tak uvidíme se zase u dalšího videa a zase čus.